Why the fuck? Když pokaždé řeknu, že jsem nikdy v životě nebyl od moje podnikatelských začátků na dovolené, tak reakce druhé strany je, někdy přece musíš vypnout. Někdy si přece musíš odpočinout. Za prvé, máme 6 až 8 hodin spánku. Za druhé, proč není reakce, wow, you are motherfucker killer. To je obdivuhodné, že si tak posedli svou prací a svým účelem a svými cíly. Mě dává energii práce. Proto o tom tak často mluvím, že by chlap měl mít nějakou misi nebo poslání. Ten důvod, proč lidi mají málo energie nebo jsou vyčerpáni, je, protože nevidí, že se ve svém životě posouvají tam, kam by se chtěli posouvat. Protože se nechávají zpomalit kritikou, hejtem a prostředím. Já souhlasím s tím, že změna prostředí na nějaký čas, třeba dovolená, funguje jako účinná terapie. Ale pokud já to nepotřebuju a mám dostatek energie ze své práce, ze své produkce, why the fuck mi někdo musí říkat, že ty přece musíš někdy vypnout? Nemusím. Já vypnu, až bude job done. A já nevidím, že bych měl letadlo miliardu a udělal ty velké projekty, které chci. A do té doby, job is not fucking done. Be the fucking beast posedli svým cílem a účelem a svojí misí. Respektuju lidi, kteří to mají jinak. Respektuju lidi, kteří mají děti a tráví čas se svými dětmi. Ale respektujte, že existují lidi jako já, kteří jsou posedlí myšlenkou ve změnu, zlepšení a dosáhnutí velkých věcí. A já nemůžu zradit sám sebe vědomím, že nedělám 100% pro to, abych dosáhl co nejrychleji toho cíle. That's it.